Dneska budeme zdravím vás u dalšího videa a dneska to bude takový video, že prostě budeme ochutnávat, ale je to stará věc. Ale nedávali jsme to na ochutnávku. Je to tenhle Derek. A jasný i hosták, jasný Teodák. Ahoj. Já mám tady to stejný. A kdybyste... ASMR. Nedělej. Kdybyste se divili, že proč mám na každém videu napsaný ochutnávka Koko Kinder, to nevím, to se mi prostě, já jsem si zapnul YouTube a náhodou to tam bylo. Že to je pravda. No, prostě já jsem zapnul YouTube, chtěl jsem ochutnat tuhle ochutnávku. Chutná to jak Pepsina nebo ruská Coca-Cola. Kam ty jsi měl ruskou Coca-Colu? Otevři mi to. Ne, ruská. A německá, povedz, že jste kokta. Je to RC kola, nebo kokta, ještě to chutná, kokta. No dobré. Oni vědí, co je kokta? No nevím, no. Je fakt to chutná kokta. Osvěžující soutěž. Až moc osvěžující. Méně cukru. Fakt? Necháme si ty plechovky a pak je naskenujeme. Jo, necháme. Když přijdem. Prostě jsem zapnul YouTube a normálně tam bylo prostě ochutnávka Koko Kinder. A Koko Kinder, tak je nějaká novinka. No asi, já jsem to nikdy neviděl, ale viděl jsem to v obchodu a řeknu, no tak to někdy můžeme dát třeba příště a... Chci tady aspoň vidět 20 lajků a ochutná Radko Koko Kinder. A já tady už bohužel nebudu, protože já už jdu nazpátek do Prahy. Takže ale někdy třeba... Někdy ještě přijdu, nebo ještě někdy přijde ke mně. Ale dáme tu ochutnávku těch oplatky. Ano. Tady jo. Tak já se asi s váma loučím. A nebylo tam na tom videu 100, ale bylo tam asi jedině 50, teďka nevím. Nebo i 0 lajků, ale chci dát tu ochutnávku tak stejně. Tak když tady bude 20, třeba 2 odběry beru ochutnávku. Za 2 odběry Koko Kinder, 20 lajků ochutnávka tady o tohle. Dívej, co jsem udělal. A asi to bude všechno. Doporučeno pro děti 7 let. A nedoporučeno pro děti pro 8 let. Oh my goodness. 8. Takže ty to nemůžeš koukat potom. Co? No ty to nemůžeš potom koukat. Ne, já nemůžu tohle pít. Kecám. On kecá furt. Fizzy drink. 25. Vyrábí se to z normální Coca-Coly. Já vám řeknu, jak se to má vyrábět. Coca-Cola, Lipton. Co? Lipton. On si s vás dělá srandu, víte? Ne, ale ta Coca-Cola, normální Coca-Cola, Pepsina. Potom jste... Je to jako příchutí. Kokty. Různých kol. Vypněte to.